Nová akce. Tak jde. Krý mě, přesun. Hajzlu, je to v prdeli. Vy jste banda tupých? Idiotů! Tak už ho konečně sejměte! Přilej po nás! Musíš jednat rychle, aby se Alberto nezdělal. Přilej po nás! Že jste tak neschopný, to s váma zacvičí pár pí. Drž hubu, idioté, teď mluvím já! Akce! Alfa, nemáme žádnou dokumentaci podzemí klubu.
To je radost. Bezpodmínečně musíte splnit úkol. Zadržet Alberta. Bude někde poblíž. Sakra! Najde to otevřít. Možná to chce jemnou mechaniku. Aha. Hajzle! Můžeš. Je tu ta holka. Vezmi ji pryč. Prosím. Já jdu pro Alberta. Tě zničím! Viktor. Rozumím. Pohlídám.
Ne. Ty vole, malem jsem tě sundal. Letíš do Bogoty.